Nacházíme se v tělocvičně historické budovy v Hinajsově ulici. Právě zde dnes probíhá 14. ročník přeboru Univerzity Palackého ve Šplhu na laně. Přebor Univerzity Palackého se šplhá 4metrové lano. Ženy ve své soutěží ze stoje a můžou šplhat s přírazem. A muži šplhají ze sedu a měli by šplhat bez přírazu. Nejprve šplhali ženy do výšky 4 metrů. Nejrychlejší byla Lucie Kubíčková. Nijak extra jsme se nepřipravovali, asi nikdo. Na gymnastice tady, na hodinách gymnastiky jsme to zkoušeli, ale jinak jsme prostě sem si to šli zkusit. Do stejné výšky se vydali i muži. Mezi nimi zvítězil Daniel Vidra a stal se přeborníkem Univerzity Palackého. Ne, myslel jsem, že to budou nějací jiní, prostě, kteří se na to připravují nějak. Já jsem to šel zkusit, nebo spíš zkusit. Nutně musel jsem, jelikož tu zápočet z gymnastiky a vyšlo to jako ta čtverka, věřil jsem si už potom. Následovala open kategorie, do které se mohl přihlásit kdokoliv. Do 8 metrů nejrychleji vyšplhala Michaela Velíčková. Tak byl to můj cíl, za kterým jsem sem přišla dneska soutěžit, ale nečekala jsem to, protože konkurence byla opravdu veliká. A v mužské kategorii obhájil loňské vítězství Jonáš Velíkovský. Minulý rok oba časy byly lepší, tento rok jsem se vůbec nepřipravoval a fakt jako jsem to šel jenom zkusit a podařilo se aspoň druhé místo, první místo na osmičce, takže dobrý. Pro studentskou televizi UPTV Michal Muzikant.